This is my fight song. Take back my life. Popište mi pocity, těšíte se? Čapé. Ukaž. Ještě mobile. Já jsem tady posílala na tom písničku a my tady všichni. Mluvím asi o talk about. Ještě mi můžu ti ustřihnout vlasy. Nemůžeš mi ustřihnout. Ty máš přesně ten zapínač. Takže ahoj všichni, já vás moc vítám u dnešního videa. A dneska jsme tady společně s holkama a budeme rozplítat copánky. Jo! Mám to říct ještě jednou? Jo, radši. Jo. Já nevím, co to tam tři vteřiny před tím, než to řekla mě, ať dělal to. A já jsem tak řekla to, a všichni tak já. Já taky. A ty pak tam. Kámo, tak to. O, můj bože. Aspoň ten začátek. Takže ahoj všichni. Ahoj. My vás vítáme u nového videa. A v dnešním videu se bude dít jedna hodně speciální věc. A to, že budeme rozpízat tyhle mé copánky. Momentálně je 14.02, takže uvidíme, jak dlouho nám to bude trvat. Yeah. Těch copánků, ještě jednou říkám, jich mám 145, je tak pro zajímavost, takže holky, užívejme. Já doufám, že se vám bude tohle video líbit, pokud se vám bude líbit, určitě nezapomeňte dát like. A tě můžu chvíli nechat ty vlasy. Pokud se ti bude tohle video líbit, nebo tě zaujme, bude tě bavit, určitě nezapomeň dát like. Taky odběr samozřejmě. Jo. A holky budou mít Instagramy dole v popisku, protože za tuhle práci si určitě zaslouží i oni follow na Instagramu. Takže nabíhejte do popisku, lajkujte a můžeme jít na to. Jdeme! Takže a všichni tady u vás u tohohle streamu, už je tady 50 lidí. Jako první si asi sundám tu gumičku. Já tady nahoře mám teda gumičku, holky, jak dlouho to asi podle odhadu vašich mám? No tak 8 měsíců. Už to ne, fakt hrozně dlouho to máš. Já si taky myslím, ne. Od začátku ne, to neměla. Ne, od lázní, já si myslím, že to jo, ale zase holky, já jsem si to jako několik, a vždycky, když si to umývám, tak si to sundám tu gumičku, takže ještě nezarostla. To už je rovný, ne? Nezarostla. Tak můžeme už to střihnout. Já se strašně bojím. Jdem na první střih. Jo, já mám první střih. Máme první zároveň střih. Ne, já se nechci. Ne, kde to stříháš? Tady. Já to asi nechci rozstřihnout. Tady, tady jde. 3, 2, 1, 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
my gosh! A holky, tak to všechno nastříhejte, úplně všechno. Jo, já před tady rozstříháme. Milá. Já mám úplně jako radost zároveň a na druhou stranu. Oh shit, podívejte se na to, tady už jsou ty sofáky. No, já už tady vůbec nemám ty konce, to je prostě drsný. Ale já už jednu vlasy a ty už je tam prostě nemáš ty konce, chápeš? Já jsem ale v nervech, jakože to je hustý prostě. Že budeš mít hrozně velkou hlavu. Já se strašně těším na to, až budu moc takhle prohrábnout ty vlasy prostě. To si nedokážu ani představit, jak se na to těším prostě. Bude ti to chybět? Jako tyhle copánky? No. 100%. Jako upřímně, to bylo to nejhezčí léto mýho života, protože jsem se o ty vlasy vůbec nemusela starat. Jako fakt to bylo hrozně výhodný no, prostě. Ale... Ale jako i tak mám ráda svoje vlasy prostě. Musíme je trošku jako... Jak dlouho jsem je měla, holky? No od léta, takže přes... Ne. Čtyři. Jo, od léta vlasy. Pět. No a ještě předtím, že jsem měla od Egypta. Jo, červen, takže... Červenec, srpen, září, čtyři... 4 měsíce aspoň. Přitom mně se to zdá, jak kdyby to už na k tebe patřilo, jakože... Mně to taky se zdá, že to bylo díl. Já si spíš představit, jako bys mě měla vlastně. Já už se taky nedokážu se představit. Že bych se dělal třeba na starý fotky, tak říkám, pane bože. No prostě, právě, kolik to vůbec a to bylo. Byla ty. To je úplně hustý, ale... Holka, chtěla byste, abych si to udělala znovu třeba. Jo. Hej, Ani. Klidně. Už ty ano. Už to skoro máš. Asi poslední. Je, počkej, já už budu tady tak až budete mít poslední, tak ho když tak natočíme, jakože úplně, že takový chápeš. Aha, tak to jsme možná nestihli. On už tam není žádnej. Ne. Ani koukni, to počkej, už je, koukni počkej, koukni. Mám poslední, mám poslední. Tak poslední copánek. Máme to? Momentálně mám úplně všechny copánky to už nastříhaný, takže už není cesty zpět, prostě. Koukni se to, jak kdyby... Tak koukněte se na to. To je mega. No, takže. No, já se potřebuji učit. Já se taky potřebuji učit. Počkej, co se potřebuji učit já? Ty se nic nepotřebuji učit. Toto.
to je hladčí. Tady to mám hladčí. Jo, to jsou... Jo. Ježiš, já sahám na svoje vlasy. Ne, já už mám tvoje vlasy, já už jsem je vytáhla. A navíc ani ty tvoje, navíc ty... Ukaž to. Tvoje vlasy. Já fakt sahám na svoje vlasy. A oni jsou mnohem takový jemnější, než kdy předtím, holky. Já jsem nikdy neměla takovýhle vlasy. Nebo měla asi. Já se to asi nepamatuju už. Podívejte se na to. A už mám tady svoje vlasy prostě. Ani, o můj bože. To je tak drsný. Už tam máte ještě... Kolik je tady lidí? 800. Ale ono to je jakoby... Time. Já to mám hrozně nahoře. Třeba minulej rok jsem absolutně neměla vánoční nálady. Já taky ne. Já teď už mám teď. This must start. Teď mám extrémně vánoční náladu. Máš? A cože žije? Holky, ale kápe, holky, co děláme? Teď i v Albertu už prodávají to adventní kalendáře. Já bych si šla už koupit jako před holky, před adventní kalendář. Když bych na škole dělat takový to čerta Mikuláše a Anděla, bych chodit Na to se třeba mega těším. Já se bojím. Holky, pamatujete si, prosím vás, já se bojím. Když jsme v té čtvrté třídě, byli v té třídě tam u té informatiky. Ale oni přišli a tím řetě se ale oni ani nepřišli, oni jenom zaklepali a my jsme se cáčili zvedli a utíkali do toho rohu utopení. A to tam doma nás. A oni šli přece asi třikrát a vždycky... Si, jo, a pamatuješ si, jak jsme splánovali my dvě, já jsem se dělala na tebe, že ty na mě skočíš. Jo, ano, jsme to, o přestavce jsme si to trénovali. Ale třeba, oh shit, já jsem zlomila tu pastelku. Tak tohle je prostě hustý. Tu. Co to je? Jo, tak spíš, co to dělá? Že nehejbej se. No a ty dívej, Aďo, a já jsem už takhle... Jen podívej se. Anketovou otázku. Ne. Kolik na tam mě? 1184. Uh-huh. Takže dávám anketovou otázku, kdo poslouchá 21 Pilots, tak vás mám ráda a dejte mi lajčiky. To je anketová otázka. Ano. Tak kdo posloucháte 21 Pilots? Palec! Miluju! Co je pryč? Ah, tak, mám jeden co paní na památku. Oh. To je extrémně. Slyšelo by. Ani ty máš úplně plešky prostě. Pózu, prosím. Ty znáš Leu? Holka. Aha. Hej, ale póza, prosím. Ale musíš pózat, vypříš pózem. Tu. To jsme jeli totálně. Aďo, to si pamatuješ. Tu. Jo! Ahoj, Ani! Můžeš tady připravit na stream. Jej stream, kdy tady pozbíralé. Ani! Ani! Skoukni na to! Ani! Točíme záběr. Tak jsme byli pro pití. Hele, a můžeš to zaostřit, prosím? Mám strašně zvláštní pocit, jak jsme byli pro pití. Holky strašně řvu, to je fakt extrém. Ovčí vlasy docela. Ty Aňa, to by se to prostě mi neoblíbený, protože jsem mu musela najít. Fakt to musela najít, no Aňa. Já tě chápu, já chápu tvoje zármutky. Dobře. Zármutky, pane bože. Řekni nějaký joke. Joke. Kdo? Ty. Já mám jenom trošku jako. No tak proto tady natáčíme tohle, že jo? Ty Aňa, ty kamer, že byla mi pytel. Vidíš tu mikinu, Zizar. Ke komu mluvíš? K tobě.
Jakož takovou tu Friends, tu černou, měla na Instagram. A to je jako ten seriál, nebo proč to je? Aha, už to chápu. Okay, já jsem ho ani jednou neviděla. Já taky ne. Modrý srdíčka, kdo sleduje Přátelé. Tak schválně. Já se na to koukám asi po modrý srdíčko, Kristinka, super, já další, Nikol. A nic vám posadne. O můj bože. Ten, kdo nesleduje, oh, tak pošlete. Červený. Červený srdíčka, ten, kdo nesleduje. A ten, kdo sleduje modrý. O můj bože. Červený, no, červený, no, červený. Červený, modrý. Vidíte, je modrý. Červený. Samý modrý, hele. Aspoň jedno červený. Ne, kolik se modrý, modrý. Koukni se, všichni to sleduje, umiluju. Tak nedrží, ne? Aspoň jedno červený. Pane bože, úplně taky miluju. Jo, pojď sem za mnou. Jdeme s tebou sem. Ne! Ježiš! On si momentálně... Chudáček! On si lehl do těch všech vlasů tady na zemi. Ale jsi tam nechal jenom spadl. On si tam lehl. Zrada! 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 Pište všichni zrada šim, zrada šim. Všichni to pište, zrada. Ne, já nemám žádnou zrada. Zrada, zrada, zrada. Vidíte na ten drdo. No, zrada, zrada, hele, koukni, zrada šim, zrada. Ani koukni. Zrada, zrada. Pěš. Dělej napisy. Ježi Maria, napise. Co děláš? Já čápu zada. Já udělám. Ašeme, ašeme, ašeme. Tutoru, tutoru, čuahua. Hej, co s tím zlímem? Čuahua. Ahoj. Já nazdar. Ani, dívej se, co ti z toho vyzbylo a co ti z toho zbylo. Počkej, počkej, srdíčko. Všem zrada. Tohle jsou moje vlasy a tohle je to, co na tom bylo, jo? Holky! Smašu. Ani! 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 Je to tam vidět? Ty takový ty jahodový knedlík, co máme ve škole. Ty plejdu. Chceš to prosím vyhodit? Vyhoď to, Ani. To je na pečení. Já jsem to četla, Ani. Ani bych se si extrémně dala. Pamatuji, jak jsem u tebe spala a rád jsme se byli Ani si ten krtký, krtčí dort. Jo. To bylo strašně dobré. Ani. Jsem se učil hrobařem jezdit z línu, jezdit s trakařem, kopat hroby, byl můj ideál, oh yeah. Jo, to je ono. Tu. Já jsem to jela s bratrancem, tuhle písničku. Oh shit. Zpívá hlejka s lepkou a skřížený jsou hráty. Kořálka, ať teče, to je pro nás, pro piráty. Ty to pezí, říkáš město hříchu, já paradise. Ty tomu říkáš město hříchu. Tak už tady mám teda velký rozpletený drdol, ale těch copánků je pořád ještě docela dost. A už, a jo, zvládáš to furt. Super.
A jak je to? Já jsem to vzdala. Ty ani jenom nesedla, vždycky hey, Áďa sedí, Šáša sedí, Šema sedí a já a proto si tady hraje se slizem, jo? Jo, protože teďka sedím, chápeš? To je pro nás profi hráci. Ráč. A to jsme v polovině. Holky, proslo, proslo. Vy se nesmíte. Ani jsme rozděte. Bude to navždy věku. Tady přichází asi ta nejvtipnější chvíle a to bylo, kdy už jsme po 4 hodinách rozplítání byli psychicky asi úplně jinde a začali jsme dělat vážně zvláštní věci, takže berte to s rezervou. Chtěli jsme se jenom trošku zasmát a zlepšit si náladu, takže ne, nejsme nějak nemocný, prostě jsme se smáli jenom každé blbosti. My to umíme jíst. Když jsem tam třeba nějaký lidi. Šalek pak... Ani ty máš potokem černou čár. Holky, mě strašně bolí ty hlasy. Máš tady takto potokem černou čár? Prosím, ukaž. Mě strašně bolí ty hlasy bavit. Holky, já jí řekl. Hej, poslouchej, počkej, počkej. Ani, Ani, Ani. Gagarin. A nebo tam a něco ale takový hodně. Ale my už tak moc psychicky dojde, že nedokážu ani přečíst tu hlášku. Aj Gagarin. Tam mají a jo, prostě nedokážu přečíst. Jestli nerozumíte, tak buďte v klidu, protože já ani teď, když tomu to stříhám, tak tomu nerozumím. A ani když jsme tam byli, tak jsem tomu nerozuměla, takže nebojte se. Tam by kdo, že by tam bylo... A nebo... Koukejte se na to všichni. Pane bože. Já jsem to s kamerama. Šmídová, klidíme se. Wake up in the morning, like lizard. It's a joke. Jedna šale. Já to budu tu hodinu, když jsme probírali delfíny a naposled toho zubaře, který zpívá Shape of Me. Ježišmarja. A on to zpíval nějak. Já už se nevím. Au, co děláš? Ona mi to rije do nohy. Těpéro šáro, to bylo vysvětlo. Těpéro šáro. Na samotě u lesa. Pěnkavice na stromě. Pěnkav nebo pěnkavka. Jiřa nebo sovice. Jiřa nebo jiřka. Rup šup bum ta. Víte, co dneska Pavla řekla na trenku? Rup šup a běž tam. A já rup šup bum ta. Hej, ten kožuch na ty solami, nemůžeš a já. Kožuch. Jste vlogová. Ani jestli tam toto dáš. Je fakt špatný. Holky mi jdem, jo. Aťo, aťo. On je 54. Ti tě stíhá. Aťo, neodnášej to.
Teďka nevíme, kolik je hodin. Bohnice volaj, ne. Právě 19.30 a po 6 hodinách je relativně hotovo. Pořád tady mám hodně takových těch dredíků, to musím všechno rozplést. A takhle vypadá teda tahle čivava. A holky teda už musí odcházet, takže já už budu pokračovat sama a líbí se mi to takhle a mám úplně takový dobrý pocit, mám prostě hustý té. To je úplně hustý, že můžu takhle hodit s těma vlasama prostě. A jde to. Tak jsem možený. Na pokraji umírá. Absolutně nemůžu. Užijte si večerolky. Papa a děkuju moc. Pořád tady streamuju. Mám tady extrémně moc lidí. 570, 73. To je úplně super. Chtěla bych mít takovýhle vlasy každý den.